Hra Imagina se Layers of Fear je vůbec první větší third party hrou postavenou na Unreal Engine 5. Dosud jsme mohli spoléhat pouze na Fortnite, ale nyní tu konečně máme nový titul, kde se můžeme podívat na přednosti tohoto engineu a co všechno dokáže. A právě proto jsem se rozhodl této hře věnovat speciální prostor, ještě v rámci technického rozboru. Na začátek jenom uvedu, že jsem titul hrál na PlayStation 5, zatímco záběry ze starších her pochází z PC verzí. Vizuální stránka je rozhodně jeden z nejsilnějších bodů nových Layers of Fear. Nejprve by se podíval na srovnání předělávky jedničky s původní hrou, která běžela ještě na engineu Unity a nutno říct, že pokud tomu přihlédneme, vypadá stále velmi dobře. Nicméně remake jedničky je na úplně jiné úrovni. Máme zde detailnější asety a textury, některé z nich byly převzaty z původní hry a vylepšeny, jiné jsou úplně nové. Byť je teda pravda, že při bližším pohledu mohou být některé textury dost rozmazané, ale během hry si toho prakticky nevšimnete. Teď se dostáváme k té hlavní přednosti, nasvícení. Pro něj totiž hra používá systém Lumen, jednu z hlavních novinek Unreal Engine 5. Jde v podstatě o implementaci ray tracingu, která však nefunguje pouze hardwareově, ale také softwareově. Nejenom, že díky tomu nasvícení působí mnohem realističtěji a přirozeněji, ale zároveň se Lumen dokáže postarat o to, aby fungovalo i dynamicky, což je jinak ve ray tracingu docela problém. A vzhledem k tomu, jak často se v Layers mění prostředí, je to poměrně klíčový prvek, který na druhou stranu přinesl své vlastní problémy, jež museli výváře překonat. Výsledek je každopádně fantastický. Světelné paprsky dopadající z oken tak, jak by měly, světla z různých lamp a lustrů, realistické stíny, světlo z lucerny hlavního hrdiny či oslňující požáry. To všechno přispívá k tomu, že má hra neskutečně silnou atmosféru. Není to samozřejmě dokonalé, párkrát jsem narazil na různé úniky světla tam, kde by nemělo být. Nebo podivně doskakující stín. Ale jde spíš o výjimky, které si při hraní ani nevšimnete. A to jsem ještě nezmínil výborné částicové efekty, které pohání systém Niagara. Vidět to můžete například při poletujícím prachu. Či rozpadající se temných předmětech, když na ně posvítíte lampou. Teď už ale k frameratu a rozlišení. Hra na PS5 nabízí dva režimy, quality a performance. Drtivou většinu jsem odehrál v režimu výkonu a byl jsem naprosto spokojený. Výsledné rozlišení je 4K, které je upscalované z dynamického rozsahu 1080 až 1440p a zároveň je zde použitá softwarová verze Lumenu. Nicméně i tak vypadá hra opravdu nádherně. Nejlepší zprávou pak je, že můžete očekávat naprosto plynulý 60 snímků za sekundu. Za celé hraní jsem nezaznamenal jediný propad. V režimu kvality se musíte smířit se 30 fps. Oproti výkonnostnímu módu nabízí nativní 4K rozlišení místo upscalovaného, ale upřímně prakticky nepoznáte rozdíl. Dále je zde využitá hardwareově akcelerovaná verze Lumenu, což zajistí ostřejší a lépe vypadající stíny. Ale také odrazy v zrcadle. Na druhou stranu vzhledem k tomu, že je model postavy oproti zbytku hry poměrně nekvalitní, je otázkou, jestli to je vůbec nějaká výhoda. Mimochodem, odrazy v zrcadle byly už v první hře, ovšem za použití jiné techniky a no, vypadají logicky ještě hůř. Ale zpátky k tématu. Naprosto s přehledem bych doporučil performance režim, který stále nabízí vysokou vizuální kvalitu, ale bez ceny nižší snímkové frekvence. Právě takto si podle mě hru užijete nejvíc. Vše, co jsem teď řekl, platí pro první díl, jeho rozšíření a prakticky i pro nový příběh The Lighthouse. Jenže pak je tu dvojka, která to má trochu jinak. Vizuální upgrade zde totiž není tak velký. Jistě jde o novější hru, ale i po implementaci Lumenu po grafické stránce za novou jedničkou docela zaostává. Asety navíc alespoň od pohledu zůstaly prakticky stejné.
Co se týče režimu performance a kvality, nezaznamenal jsem téměř žádný rozdíl. Odrazy v zrcadle totiž nejsou v žádném z nich, možná stíny jsou o trochu lepší v režimu kvality. Mimochodem pouze ve dvojce se mi podařilo zachytit propady snímku, a to konkrétně v této části. Spíš než by ale šlo o nějakou náročnou pasáž, se podle mě něco rozbilo, protože snímková frekvence se ne a ne ustálit, dokud jsem hru nerestartoval, poté běžela opět naprosto plynule. Jde v podstatě o výjimku potvrzující pravidlo. A když už jsem u nějakých nedostatků, musím se ještě podělit o zážitek z jedné části, kde se objevily jakési laserové paprsky. Nebo jedné sekvence majáku, kde jsem se omylem propadl pod mapu. To jsou ale všechno věci, které budou zřejmě velmi brzy opraveny. Celkově vzato je Layers of Fear skutečně nádherná a velmi atmosférická hra. Jde pouze o malou ukázku toho, co všechno Unreal Engine 5 dokáže, protože výváři ani nepoužili další funkce jako Nanites či Virtual Shadow Maps. Zkrátka máme se na co těšit. Z grafického hlediska nás čeká zářná herní budoucnost. Na úplný závěr bych doplnil ještě poznatky z PC verze. Optimalizace je sice velice dobrá. Z DLSS moje RTX 3070 zvládne dokonce i 4K na maximální detaily s hardwareovým lumenem. Jenže je to Unreal Engine hra a jak moc dobře víme, takové tituly jsou náchylné na stuttering. Ten byl přítomný už v demu, výváři však tvrdili, že do vydání všechny záseky opraví. Bohužel, nestalo se. Vyzkoušel jsem plnou verzi a stuttering je stále přítomný a rušivý. Některé věci se zkrátka nemění.